systémy, jak to vlastně vždycky dopadne. Tak samozřejmě na pozici vyhlásíme, jak je to pořád je, a bude anketa, která vlastně pozve všechny obyvatele Chrudimi, aby ověřili to, co byste vymysleli. Takže to je všechno, protože poslední obrázek. Na stole jsou velké papíry, na něm napíšete problémy, které chcete řešit, označíte dva nejdůležitější svými čárkami, svými hlasy a ve výsledku budeme hlasovat na levovacími hlasy na celkové pořadí z tohoto sálu, kdy budeme vědět, kolik 10 největších problémů my tady dnes vidíme. Prvnitřejmě bych řekl, že tady nešlo o politické smýšlení, tady šlo jednoznačně o to shodnout se nebo vytipovat věci, které město nějakým způsobem pálí, nebo občany města pálí a věci, které by měly být, nebo měly by mít šanci k řešení. Samozřejmě, že některé z těch námětů, které tady dneska zazněly, respektive i nezazněly, bezesporu město řešit bude muset, protože bez vyřešení dopravy v sídlištích, vyřešení dopravy v centru města by jaksi další věci, které si lidi přejí, neměly patřičný efekt. Nicméně je to dobře, že se sešlo více lidí, než bylo běžné, nebo bylo běžné v předcházejících ročnících. Asi to svědčí o tom, že skutečně cesta, kterou město nastoupilo před lety v rámci místní agendy a zdravého města, je správná, potvrzuje se to a jsem tomu rád a jsem i svým způsobem uspokojen tím, že tady byla dneska i dostatečně slušná reprezentace městských zastupitelů.